jste ve správný čas na správném místě. Právě začínají Minuty regionu. Vítám vás. Modernizovaná koupaliště v regionu budou v létě zřejmě lámat návštěvnické rekordy. Kvalifikované zdravotní sestry začínají být nedostatkovým zbožím. Děti z dětského domova na Lazech vydělaly zlínské nemocnici 13 tisíc. Region se chystá na další koupací sezónu. Například na Zlínsku budou možnosti stejné jako v loňském roce. Některá koupaliště ale prošla modernizací. Ve Zlíně budou otevřená 4 klasická koupaliště, a to na Zeleném, v Kostelci, Loukách a v areálu městských lázní. Uzavřená zůstane opět Malinovická riviéra, kde majitelé nechtějí investovat do prasklé vany bazénu. Myslíte si, že tady na Zlínsku je dostatek koupališť na koupání? No, já si myslím, že asi ne. Pokud jsem chodila s dětmi, tak mám pocit, že by toho tady ještě mohlo být víc. Je tady málo koupališť? Ne, určitě ne. Je jich tady málo a jsou špinavé a takové prostě přeplněné. Je tady hodně toho málo. Otrokovice nabídnou vodomilným lidem městské koupaliště, které nedávno prošlo modernizací. Jsme dali nové oplocení, udělali si zde nová zámková dlažba, udělalo se zde spoustu nového, beach volejbalové kurty. Teďka v současné době se nacházíme ve stádiu příprav na novou sezónu. Plavat se bude i v přírodních koupalištích, třeba v nejoblíbenějším otrokovickém Štěrkovišti. Areál patří v těchto dnech hlavně rybářům. To se ale změní, jakmile se oteplí. Zdeněk Dvořák, RTA Zlínsko. Noční směny, špatné finanční ohodnocení, fyzická i psychická náročnost. To jsou jen některé faktory, které vyhánějí zdravotní sestry z jejich pracovišť. Ve Zlínském kraji je situace poměrně dobrá, jinde je ale alarmující. Takhle chodí do zlínské nemocnice Alena Pilušová až na mateřskou dovolenou 30 let. Prošla si všemi sesterskými posty. Dnes je vrchní. Prosím, dětské Pilušová. Ano, přijdu. Naschledanou. Občas spolu s primářem zaláteří, že by dětské mohlo mít hodně lepší podmínky, a také ví, proč sestry utíkají na lepší, třeba i mimo obor. Platové podmínky, je to práce sobota, neděle, z práce v noci. Zdravotnické školy zrušily studijní obor dětská sestra, to paní vrchní štve, ale dobře ví, že sestřičky mají leckde daleko těžší práci. Léčebna dlouhodobě nemocných, potom určitě psychicky náročné áro a obecně jípky. Sestřičky na dětském oddělení Zlínské krajské nemocnice Tomáše Bati sázejí mimo jiné na lidský přístup a na vlídnost. Zlínská vrchní zdaleka nekončí. Má ráda děti, práci i svá děvčata. Více se k problematice dozvíte zítra ve vašich denících. Jan Čada, RTA Zlín. Otrokovice se 1. května připojí k trase Baťova kanálu. Tento den se zde totiž otevře nové přístaviště. Bude to velká sláva. Organizátoři a radnice na ní pozvali spoustu hostů. Například prezidenta Klause nebo senátory a poslance. Už téměř 3000 umučených vyznavačů meditačního hnutí Falun Gong má na svědomí čínský komunistický režim. Kruté pronásledování tohoto hnutí začalo v nejlidnatější zemi v roce 99, kdy se čínští představitelé zalekli masivní popularity Falun Gongu. Proti šikanování členů hnutí mohou lidé protestovat podpisem pod petici. Velmi nevšední bude na radnici v Uherském Brodě poslední dubnová sobota. Starosta města Ladislav Krištofí bude mít pracovní, bude totiž oddávat. To by příliš zvláštní nebylo. Tentokrát ovšem půjde o diamantovou svatbu. Manželé Valovi si tu připomenou 60 let společného života. 13 tisíc korun věnovali děti z dětského domova Lazy Zlín dětskému oddělení krajské nemocnice Tomáše Bati. Sehnat peníze bylo ale fyzicky nesmírně náročné. Ptáte se proč? Figurovaly zde totiž 3,3 tuny těžkého železa. Zvednout těžké sudy a ještě je hodit na AV s kontejnerem. To rozhodně není práce pro zhýčkané městské děti. Klienti z dětského domova Lazy ve Zlíně se ale práce nebojí a do sběru železného šrotu šli naplno. Děcka to pojali senzačně od rána, se na to těšili, makají všichni a ví, že to dělají pro někoho druhého, takže snad z toho bude tradice. Jak je to těžké nakládat železo? Není to, je to lehké. Třeba u tety. Stříc rozebírá cirkulárku a tam váží tak 200 kilo. Tato akce se v domově uskutečnila vůbec poprvé. Do budoucna by to ale měla být tradice. Mým cílem bylo vlastně u nich projevit pocit solidarity a humanity. Dětem při sběru pomáhali dobrovolní hasiči z Jaroslavic. Obyvatelé městské části Lazy zase dodali nejrůznější železný šrot. Od praček po různý odpad, šroubky, pletivo. Nějaké ty trubky.
železa. Dětský domov celkem nazbíral 3,3 tuny železného šrotu. Na konto dětského oddělení zlínské nemocnice tak přibylo 13 000 korun. Lucie Valová, RTA Zlín. Fotbalisté druholigového Lice podruhé v sezóně padli na vlastním hřišti. Cenný skalp si odvezli hráči Fulneku. Fulnek na jaře ještě neprohrál a skvělou sérii si přijel prodloužit i na Hanou. V prvním poločase však Holice soupeře jednoznačně přehrávala. Gól však nedala a po změně stran na to tvrdě doplatila. Skóre otevřel po hodině hry hostující zadák Michal Kováč. Tomáš Vajda zatáhl balón, krásně ho centroval na Pepu Lukašíka, ten to sklepl na mě a jsem zakončil křížem, spadlo to tam. Holičtí sice dokázali ještě díky Ševelově šťastné trefě vyrovnat, pak však stejný hráč zazděl další tutovku a v 88. minutě přišel zákonitý trest. Michal vyskočil, dostal ideální pas a střelou k tyči rozhodl o nečekané výhře Fulneku. Dostali jsme se až k samému závěru dnešního vysílání. Zbývá už jen popřát vám krásné dny a stálou pohodu. Na viděnou.